Srdečně vás vítáme v Brně. Dovolte mi, abych zahájil již 26. ročník mezinárodní klavírní soutěže mladých dětí do 11 let s názvem Amadeus. Good morning, ladies and gentlemen, dear children. I would like to welcome to all of you here in Brno. I'm honored to be here today and start the 26th Mozarteum competition for the young piano players up to 11 years old called Amadeus. Dovolte mi, abych také představil ředitelku Filharmonie Brno, paní doktorku Marii Kučerovou, která nám umožňuje každý rok soutěž realizovat v těchto krásných prostorách besedního domu. So. Let me introduce you the director of the Czech Philharmonic Orchestra, Mrs. Marie Kučerová, who led us to organize the Amadeus competition in this beautiful concert hall. Společně s ní na tomto pódiu stojí pětičlenná porota, jež bude hodnotit soutěžící po celý dnešní den. Also, I would like to give a warm welcome to our jury. Předseda, chairman, David Mareček, generální ředitel České Philharmonie, Praha, Česká republika. King's College, London, Velká Británie. Jan Jiraský, Janáčková akademie muzických umění v Brně, Česká republika. Martin Kasík, AMU Praha, Česká republika. Marián Cubula, Akademie muzičná Krakov, Polsko. Soutěž Amadeus organizují dvě základní umělecké školy, a to Základní umělecká škola Františka Jílka Brno v čele s ředitelem Pavlem Sabákem a také Základní umělecká škola na ulici Veveří, ředitel Vladimír Haníček. Nyní bych poprosil o několik slov ředitelku Filharmonie, paní Marii Kučerovou. So now I'd like to ask the director of Brno Philharmonic for a few words. Tak dobré ráno i ode mě, milí malí pianisté, vážení členové poroty, vážení učitelé a rodiče a podporovatelé mladých talentů. Vítám vás velmi srdečně v tomto krásném sále besedního domu v sídle Filharmonie Brno. Sál s nejlepší akustikou v republice, jak se říká, je připraven. Velké piano Stanley dobře naladěno, takže já vám přeji ty nejkrásnější výkony a hlavně si odneste krásné vzpomínky z Brna. So good morning from me as well, dear young pianists, dear jury members, teachers and parents, and supporters of the competition. I welcome you very warmly here in the beautiful hall of Besední Dům, the venue of the Orchestra Philharmonie Brno. The hall with the great acoustics and the well-tuned grand piano Stanley is ready for you. So I wish you good luck at the competition and please have the best memories from Brno. Thank you very much. Dovolte mi také popřát všem účastníkům, aby si dnešní soutěž užili a s chutí si zahrali na tento klavír značky Stanway. Now I'd like to wish all competitors good luck and lots of enjoyable moments on this piano in Brno. Děkuji.